Dobré ráno, my jsme se ještě neviděli. Itálie, cestování do Itálie, tak Itálie je hodně oblíbené. Itálie vás nějak uhranula? Nebo čím to, že asi tomu jo. Tak rozumíte? Rozumím, ano, rozumím, to je asi možná, teď nevím, jak to říct, silné slovo, nebo tak, protože Itálie je strašně různorodá a možná to je právě, se k tomu dostáváme, to proč mi tak uhranula. Je tam od všeho něco. No se říká hlavně, že jsou to vlastně dvě Itálie, ta severní a jižní. Přesně tak, přesně tak. Jak dá se nějak popsat ten rozdíl v několika heslech, větách? Tak úplně obecně taková ta známá věc, že sever je bohatší, průmyslovější, ale neplatí to úplně stoprocentně. Někdy se říká, že jich je taková ta pravá Itálie, ve smyslu všichni tam na sebe troubí, jsou takový charismatičtější, temperamentnější. A tak doufám, že se nenaštve třeba ten Ital ze severu, aby slyšel to, co je na jihu. A někdo říká, že vlastně to, co je od Říma na jih, tak někdo říká pravá Itálie, někdo říká, to už je tak trošičku peklo, tak možná tím si člověk udělá tu představu. No tak ten, kdo žije na severu, tak je pro ně pravá Itálie tak, na severu, tak, ten, kdo tak. Na jihu, zase to na jihu. Ideálně je to někde kolem Florencie, tam se to priláme. Tam se to láme. Teď záleží komu, co je sympatičtější, nebo možná i to v tu chvíli, co kdo vyhledává, protože určitě někdo, kdo si pojede na sever, protože tam pojede na business úzku nebo pojede lyžovat a potom si řekne, já chci k moři, já nechci takové to špinavější moře na severu a radši pojedu na jih, kde prostě bude skoro lidu prázdno a prostě si to moře. Takže v zimě sever, na hory, že? A v létě zase spíš byste doporučila ten může být, ano. Kvůli tomu tak, moři. Tak. Je pravdou, že když se řekne Itálie, tak se mi samozřejmě nejen mě vybaví dobré víno, dobré určitě, jídlo. Určitě. Temperamentní ano, lidé. Tak. Říká se, že i ke starším lidem se Italové chovají lépe než... Říká se to hodně, nebo i k dětem. A jenom se to říká, nebo je to pravda? Je to pravda, je to pravda. Oni jsou totiž víc, jak to říct, společenští a hodně přátelští a já bych řekla, že to není jenom ke starším nebo mladším lidem, je to prostě o tom, že se s vámi chtějí bavit, chtějí navazovat ty kontakty. I jak jsme se bavili o tom jídle, tak pro ně je to v podstatě společenská událost, takže Ital nepůjde na jídlo sám, pokud nemusí a půjde se společností, půjde s rodinou, půjde s kamarády. A pojme to tak jako událost. No, a nepodává se tam víno na skleničky, ale rovnou na lahve. Lepší varianta. A spousta Italů právě zemře hlady, protože nemají s kým jít na jídlo, že jo? Radši než aby šli sami, tak radši zemřou hlady. Ne, to asi ne, ale co je v Itálii takové jiné ve smyslu, že když tam budeme, tak budeme minimálně trapní. A uděláme nějaké fópa, nebo když něco neuděláme, naopak napadne vás něco, tak jako tak italské, že to prostě jinak nejde. Mně se tak spíš jako první věc vybavuje vhodné oblečení. Je doba dovolených a člověk třeba jede k moři a potom se chce podívat do města a teď sebou třeba nemá vhodné oblečení ve smyslu, aby se do kostela zakryl ramena a kolena. Nebo takové ty klasické příklady, kdy jsme u moře, a člověk tak v rychlosti se zbalí a neuvědomí si, že vlastně nemá s sebou dost vhodného, pěkného společenského oblečení na to, aby vůbec mohl jít na večeři, aby tam nešel v kraťasech a v košili s krátkým rukávem. Určitě ne, určitě ne pro Italii. Italové tím, bych řekla, pohrdají. No tak zase poznají Čecha, že? Nevím, jestli je to ta správný úhel pohledu, odkud ho poznat. Tady čtu zajímavosti o Itálii. Muži Italové jsou často nevěrní. To je tam taky napsané. Co? Je to jako s těmi. Máte s ním nějakou záleží člověk od člověka. Já myslím, že u Čechů to bude úplně stejně. Takže to je jenom... A tam je ještě napsáno, že vlastně se to tam tak jako tolik neřeší, že ty ženy jsou ochotné to spíš zkousnout, že prostě tak... Nemyslím si, že to platí stoprocentně. Řekla bych, že je to spíš taková ta věc, která byla dřív a kdy i ty ženy v Itálii měly menší třeba i pravomoci a když to vezmu úplně do historie, tak třeba neměly volební právo poměrně do nedávné doby. Teď už tak je to prostě je to, za nevěru pěkná Itálie doma. Určitě. Kdybyste měla tak jako pozvat nás teda do Itálie, tak na co byste nás pozvala? Dělejte cestovku takovou, ale trošku ne takovou tu masovou. No já bych možná jenom, jak jste tak říkali, teď je ještě pořád šance, tak já bych tam teď tuhle dobu úplně nejela. Protože v Itálii mají Ferragosto a 15. srpna je Itálie celá na nohou a všichni Italové tu dovolenou mají, využívají. Takže to znamená, že potom pláže jsou plné, hory jsou plné a kdo chce trošku víc klidu, tak bych se asi tomu období v srpnu lehce vyhnula. Tak se pojďme bavit o Řecku třeba. Je pravda, že i samotní Italové ví, že prostě je to doba, kdy je všechno nejdražší, nejpřeplněnější, tak se mi jedou dřív nebo později, tak prostě to nenaplánovat třeba na ten začátek září, kdo může a tak. Je tam pořád krásně, že? Určitě, určitě. Takže, ale teďko pojďme pozvat třeba, vy tam máte nějaké fotky, já nevím, jestli v tom sluníčku na to uvidíte, ale
když tak můžete komentovat, kam pozvat, protože to je jako když někdo přijde do Prahy, že jo, tak jde na Staromák, bla, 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 tak dále. To nemá smysl. Má smysl jít do míst, kde ta země je taková, jaká opravdu je. Určitě bych se v tuhle chvíli, tím, že právě ta Itálie je veliká, tak bych se ptala, kdo co očekává, jestli opravdu chce to moře, chce hory, chce památky, protože Itálie jich má opravdu jako nepřeberné množství. Jestli tam jede za dobrým jídlem, nebo jestli tam jede z jakéhokoliv jiného důvodu, tak i podle toho. A určitě bych si tu dovolenou naplánovala tak, aby na ní bylo dostatek času. Ne si odškrtnout všechna místa a vidět je, protože to určitě za jednu návštěvu, za dvě, za tři, za čtyři nejde. Ať opravdu je to jako v klidu a člověk má prostor na to pobavit se s těmi místními, nechat se inspirovat tím, co mu řeknou tam na místě, co tam uvidí a opravdu to jako zažít. Domluvím se, já jsem namčil taky, že moc jsme jako Francouzi, že neříš, moc angličtina není jejich jako koníčkem. Domluví se Čech, když tam bude se chtít domluvit, přestože jenom nemluví italsky, tak nějak ruce, nohy a tak dále? Mají to rádi, takovou tu snahu mají, o tu určitě, komunikaci? Určitě, hodně, hodně. A hodně to otevře dveře. Stačí pozdravit italsky, něco zkusit, možná pozdravit, poděkovat, poprosit, něco takového. A pak už... Určitě, Italové jsou možná sami rádi, že nemusí oni mluvit tím cizím jazykem a zkoušet angličtinu a zkoušet němčinu, i když jako měli by znát a umějí. A opravdu jako to týrá oči, no, dveře. Barboro, co bezpečnost tohohle státu? Záleží, kam jedete. Určitě bych se připravila teď na některé bezpečnostní opatření, která jsou hlavně ve velkých městech. Takže kdo pojede do Říma, tak ať nevozí sebou nože, nůžky, takové ty klasické věci. Možná je i fajn vidět, že když se vchází do těch památek, tak v současné době tak vlastně sebou neměli byste mít sebou skleněné lahve, podobné nebezpečné věci. Teď je hodně v kurzu nosit různé termosky. To taky neprojde, tak opatrně radši tyhle věci nechat doma. Ono se opouští od těch plastů, že jo? Tak to chceme nahradit třeba sklem a tam nás tak, vyklíjí. Tak, přesně. Dřevěnou lahev. A nebo se tam natočit vodu, protože v Itálii teče všude. Tak nevím, do čeho. No to je jedno, to nebudeme řešit. Já se pořád snažím toho dopátrat. Báro, nějaká ta místa právě, jak jsem srovnal ten Staromák, že prostě všichni turisti přijdu na Staromák, tam se bojí na ten Orloj a zase jdou. No, je to tam a hezký. Je to tam hezký, ale to je prostě, to není vlastně Česko, že jo. Česko vypadá jinak, když jde člověk tady pojedeku za Prahu, tak najde spoustu krásných míst. Takže zkuste poradit třeba, když někdo nebude chtít jenom ležet u toho moře nebo v zimě jenom být na sjezdovce, kam vlastně jít? Budete chtít jet do města nebo třeba do přírody? Třeba to je jedno. Taky nemusí být jenom v Praze, že jo? Tak dneska už přišel i Krumlov, že jo? Tak máme už Prahu, máme Krumlov. A pořád jsou to stejná místa. Ale ono i v té Itálii to bude úplně stejně jako tady s tou Prahou. Půjdete na Staromák a bude tam hodně lidí. A stačí potom zajít o uličku vedle, najít si tam klidnější místo. Takže nebýt líný, takže jsem to původce, jo, kde ho napsáno, jděte tam a tam je ta památka, že jo? Tak. Ono to k tomu patří, vidět tu hlavní památku určitě. Ale potom si nechat poradit a jít do stačí boční ulička, nebo možná stačí přijít tam dřív, než tam budou všichni turisté, a nebo naopak později, nejít tam v takovou tu hlavní dobu. A i na to jídlo jít. I na tam to jídlo určitě. Dál, že jo? Italové jedí obecně, mají trošičku jiné rytmy. O tom snídají málo, večeří hodně, večeří ve společnosti a večeří později. To už asi taky většina lidí zná. Každopádně, když půjdete na večeři v 6 hodin nebo v 7 hodin v 7:30, tak vás možná ještě překvapí, že je zavřená ta restaurace. Řeknete si, tady ta není asi úplně dobrá, není tady moc lidí. Pak uvidíte, že kolem 9:30, 9:30 se tam, jak se říká, nahrne spoustu lidí a v tu chvíli teprve poznáte, že je to ta dobrá restaurace. Za čím vy konkrétně jezdíte do Itálie? Co tam máte nejraději? Všechno. Za dobrým jídlem, za dobrou společností, tam o to mě třeba hodně jde. Poznávat ty památky, poznávat jiné klima a cítit se tak jako dobře. Italové si umí ten život užívat a opravdu ten tak trošku jako zpomalit, nebo jak to tak říct, tak to bych určitě doporučovala všem. Ten přítomný okamžik oni umí. To jsou experti. Vaše leto, to je Itálie? Že tam vyrážíte? Prostě vždycky. Jezdím tam ráda, ale nejenom.
Nejenom léky. Ve smyslu zase asi není potřeba. Prostě kdykoliv jakoby, to tam tak, stojí za to. Tak, určitě, určitě. Možná, že ty památky spíš třeba zrovna na podzim, když tam není tolik lidí, není takové horko, že jo, asi. Je to pravda, ale možná i zase, kdo chce třeba zažít Řím bez davu lidí a přeplněného metra a tak, tak možná to období teď, kdy Italové jsou všichni u moře, jo, jsou na horách, přesně tak, tak to město se jakoby vylidní a přitom památky otevřené jsou, protože turistů je tam pořád spoustu a zase ten Řím člověk vidí trošku z jiné strany. Paradoxně. Sice horko, ale málo lidí. Ale dá se, je tam všude voda. Děkuji, Máro.